Nachádzame sa v Kolumbuse pred kamerou, mám Láďu Pajiča. Chcel som povedať, že máme krátko po finále, nie, po finále máme 24 hodín. Videli sme kategóriu do 100 kg, do ktorej sa nedostal Milan Šádek, aj napriek tomu, že tie ambície tam boli. Nielen vyhrať, ale vyhrať aj pro kartu. Láďu, ako hodnotíš vystúpenie Milana Šádka v Kolumbuse na Arnold Classic Amateur? Tak teď s odstupem času už vystoupení hodnotím střízlivějším okem. Samozřejmě ta forma mohla být lepší, vykládat si o tom, že forma den předtím byla lepší, dva dny předtím, že tam byly nějaké zdravotní komplikace, nemusíme, to my dva víme tady, ale každopádně zase opět jsme se dostali do trošku jiného levelu, na kterým budeme stavět. Našli jsme to, co Milanovi chybí na to, aby mohl tam, kde chce být, co se týče splnění jeho snu. Každopádně jedna bitva prohraná, když to řeknu v úvozovkách, ale válka pokračuje. A Milan určitě vybojuje a vyhraje, dostane se tam, kam bude chýt. Ještě upřímně si myslím, že i kdyby mal o 100% lepší formu, i tak mu to nepomůže. Myslím, nepomůže k tomu, aby získal ten vytyčený cíl, kterým byla ta prokarta, vyhrať kategorii a vyhrať prokartu, i když je pravdou, že absolutní titul získal borec zo stovky. Na čem z tvojho pohledu by mal nejvíc Milan ještě popracovat? Milan, co nejvíc potřebuje popracovat, tak je další maso. Potřebuje nabrat další svaly, koncepce jeho postavy je taková, jaká je, to znamená, že co se týče symetrie, tak mu není skoro co vytknout, i když samozřejmě drobný odchylky tam budou, ale potřebuje na sebe prostě víc masa. V tuhle chvíli už máme vytyčený nový cíl, ten už nebude, doufám teda, a i zaklepu na zuby komplikovaný žádnou další operací ani podobně, která nám vždycky zkrátila přípravu o nějaký 3-4 měsíce, takže Milan začne teďka po odpočinku a rekonvalescenci nabírat a chystat se na návrat sem a na to, aby dosáhl toho, čeho chce, ale už asi v těžké kategorii tentokrát. Když jsem dobře pochopil, tak návrat malo by to být o jeden rok? Návrat se nám vylíhl v hlavě tím způsobem, že pokračovat budeme zase opět tady, protože potřebuje dost prostoru na to, aby nabral další svalovou hmotu, která prostě na tu jeho postavu patří, na to, aby byl konkurenceschopný fakt tý světový špičce a mohl jít tam, kam chce. Ty si ho viděl stát na stage. My jsme na backstage neboli, myslím, před tím semifinále. Viděl jsem ho stát na tom stage, ako si vnímal a prežíval ako trenér to, čo si vlastne na tom stage videl. To znamená, že ty ako trenér si mu veril, to je správne, tak by to malo byť, ale keď vlastne sa postal na to pódium a videl si tam tých borcov, človek, ktorý je skúsený, tak vidí, že ej, ten je lepší, ten je lepší, ten je lepší. A tak samozřejmě, když si tam Milan stoupil, tak my jsme bojovali s tím filmem vody, který mu to pustilo do podkoží, ale i kdyby byl sebeostřejší, tak co se týče té kvality svalů, který tam předvedli ty borci, který vyhráli, ten Intel byl absolutně fantastický, tak tam má Milan ještě na čem pracovat a ve chvíli, kdy si Milan stoupne na podium, tak ho nevidím jako trenér, jako přítel, ale vidím ho jako rozhodčí a možná mohl být o malinko výš, protože ta připravenost nebyla tak špatná i přes tyhle ty potíže, ale každopádně by to nebylo na vítězství, co se týče tohoto ročníku, ale uvidíme příští rok. Pamětáš si, alebo víš, na jakom měsíci skončil? Milan byl sedmý, to vím to, těsně za branami finále. I tak přes jeho věk, jako řeknu tady teďka to, co on nechce slyšet, že z 21 borců na Arnold Classic v Americe poprvé na sedmém místě, úžasný výsledek. A i co jsme se bavili s chlapy z MD, z Muscular Development, tak ty vyložení ho opěvovali superlativy a když vydrží, tak si myslím, že fakt má dveře otevřený, co se týče tý jeho kariéry tam, kam by chtěl jít. Američané chválí, ale v Česku jsem zaregistroval takovou kritiku na tvoji a na jeho adresu. A tak samozřejmě my tuto kritiku velmi, velmi dobře přijímáme. Těší nás, že máme fanoušky z opačného pole. Já jsem kdysi četl takový krásný slogan, že nikdy neodsuzujte lidi, kteří vás pomluvají za zády, protože jsou v nejlepší pozici políbit vám čokodůlek, řekněme. Takže my jim děkujeme, že nám tím dáví najevo, že to děláme dobře, že vystupujeme z řady, protože chci, aby Milan vystupoval z řady, aby nebyl taková ta šedivá myška. Samozřejmě budeme pokračovat dál a pořád budeme tvrdit to, že Milan chce být profík a že Milan bude profík, protože tomu věříme, je to jeho sen a ať se mu splní.
OK, takže takto skončíme naše interview, naše krátke interview pred kamerou sme mali Láďa Pajčova. Láďov je aktuálne trénerom Milana Šátka, človeka, ktorý vystúpil na Ardon Classic Amatér. Nepodarilo sa vytčený cieľ dosiahnuť, ale ja verím, že ten cieľ sa podarí dosiahnuť o rok. Prajem všetko dobre. Ďakujem moc a uvidíme sa.